Vítám vás u další epizody naší série ze Spartu ve Football Manager 2023. Dneska nás čeká samozřejmě odveta proti PSV. Hrajeme na Spartě. Tak doufám, že se nám povede zvítězit nebo aspoň nějak to dotáhnout k tomu postupu. To se si nahrává Sungry. Dlouhý nákup PSV dopředu až ke Gakpovi. Simons si obehrál hráče, dva hráče obehrál. De Jong za obranou, De Jong se dostává před bránu. O můj bože. PSV střílí první gól tohoto zápasu v páté minutě. Luke De Jong překonává Tomáše Vaclíka, který předvedl velmi zajímavý zákrok. Když se na to podíváme ještě jednou, tady skvěle Simons zbavil se dvou hráčů z party. De Jong se dostal za obranu a Tomáš Vaclík tam předváděl nějakého kozáčka jenom. Winheim zahrává roh, kričí na Krabce, Krabec k Jangtovi, Jang to takový zvláštní centr lomenov, nevím, střela možná, ale šlo to maximálně tak Maduekemu. De Jong, ale tady bude sám versus mnoho Spartanů. Uvidíme, kdo mu seběhne, seběhl mu Verman, pálí a Vítí to skvěle zablokoval. Haraslín jde sám, posouvá ke Karabcovi, Karabec ke Krejčímu, Jakub Jankto, má tam vpravo nabíhajícího Andrease Winheima, Winheim pádí úplně volný, sám, pojď Winheime, bude dávat pod sebe, ano, Karabec pálí, a je to skoro gól. Kasper Heyer k Vítíkovi, Vítík zpátky na Heyera, Heyer se rozmýšlí, co s tím, nakonec si potáhl balon a půjde podél postraní lajny, ale nakonec ho stejně PSV zablokovalo. Sadílek, Krejčí ke Krabcovi, Karabec ztratil balon. Standardka pro PSV, Gakpo vs. Verman. Joey Verman dává na 2-0 a v tuto chvíli bohužel Sparta nepostupuje do další části Evropské konferenční ligy. Tam byla prohraná hlava Gakpo versus Vítík. Ano, tady a úplně volný Verman, který prostřelil úplně všechno. Nakopává dopředu a našel akorát tak Maxe. Max v klidu kombinuje v zadních řadách. Nákup dopředu na De Jonga, Sungry. Koudy Gakpo je za obranu versus Vaclík a dává třetí gól. Je to třetí gól, 3-0 za 35 minut, takže demolice Sparty bohužel pokračuje dál. Tady prohraná hlava úplně zbytečně, úplně volný Sangare a boom na nabíhajícího Gakpa. Winheim nestíhá, skvěle Gakpo tyči. Rostlín posouvá na Čvančaru a Čvančar neprostřel Benitéze, to je škoda. Bohužel máme tu tedy poločas, který se nám vůbec nevydařil, prohráváme 3-0, měli 3 střely na bránu, dali 3 góly, my jsme měli 2 střely na bránu, nedali jsme ani jeden gól. Bohužel, no je to taková škola z produktivity, tady vidíte ten nárůst XG, jak to bylo celý dobu celkem jako vyrovnaný. Uvidíme, co se povede v druhém poločase, nicméně úplně velkou naději tam nevidím. Sungry. Verman bude volný, Simons, skvěle Vaclík. Šance pro nás z rohového kopu, Kasper Heyer. Zkusíme najít Čvančaru, jak jinak, nenašli jsme Čvančaru absolutně vůbec. Madueke půjde sám, pravděpodobně ano, už to tam pání, skvěle Heyer ho doběh, ještě výborně Heyer na Sadílka, Sadílek na Krejčího, Krejčí k Winheimovi, Winheim posune na Jankta, je to tak, Jankto je tam ale sám proti přestíle a Verman bojuje, ale nevybojoval Krejčí, Karabec, Sørensen ke Krejčímu, Krejčí versus Jankto, teda na Jankta a Jankto bude dávat a nebude dávat pod sebe, vystřelil a střela byla blokována. Tudíž roh, který bude zahrávat Kasper Heyer, už to tam pádí na Sørensena, ale nenašel ho. Haraslín na nikoho. A Gakpa přesněji, Gakpo teď potahá balón, půjde po pravé straně, půjde sám, strašně vysoký ten Gakpo, podívejte se, jaký to monstrum vysoký.
Standardka pro PSV. A zabránili jsme. Jankto, pojď. Pojď, Jankto. Jankto je sám, stále je sám. Bude centrovat, dává na Čvančaru, ale tam si to pohlídali hráči PSV. Karabec. Jankto dává na Čvančaru. Čvančara bude pálit, ale je to zblokované. Sadílek posouvá dlouhým balónem do šance Jankto bude dávat na Kuchtu a je to 3-1, výborně Kuchta tam šel místo Čvančary a gol není uznán, takže výborně, máme tady zdvižený praporek, Kuchta byl v offsideu, ano byl, je to kousek, ale byl tam, jsme poradil si skvěle. Dobře, Harasín obral o míč, pojď Haru, pojď po levý straně. Harasín versus tři lidi. No tak dává pod sebe, jak jinak, Hejer Kvitíkovi. Kvitík posune k Láďovi, Láďa nakopává dopředu k na Jankta opět. Jankto ale je tam sám, ale už ho doplnil Vinheim dá úplně dozadu, to je škoda, Vinheim je tam, směl Jankta. Krejčí, Serencen na Vinheima, zpátky, Vinheim úplně u lajny, Jankto se posune do středu, bude pálit, ježišmarja, se střelil nějakýho diváka. Raslín dávám pod sebe, ale tam je Teze. Ještě mi, Sáček, Daněk, Dáňo, Vidík, Daněk. Daněk na Haraslína, Haraslín přenáší až k Janktovi, Jankto se snažil dávat pocit, ještě Jankto bude střílet a dává gól. Ale nic z toho, protože opět je to offside. A už to máme úplný závěr tohoto zápasu a rozhodčí píská konec. Bohužel jsme prohráli s PSV 3-0 na svém stadionu, bylo rozhodnuto po nějakých 30 minutách. Výkon to z naší strany nebyl moc dobrý, Tomáš Vaclík 6,1, ten byl opravdu hodně špatný. Martin Vitík 6,2, Serencen 6,3. Hold, musíme uznat, že kvalita PSV byla hold vyšší. Za naše působení v playoff konferenční ligy jsme dostali 14,77 milionů korun, takže jsme si aspoň ještě něco dovydělali. S prohrou z PSV, a tedy vyřazením z Evropy, nám zbývá už jenom liga. Dneska vás potěším, dorazíme celou tu základní část, dáme si ještě tyhle ty 4 zápasy dneska, ale tenhle ten já odehraju mimo záznam, pak vám ukážu góly, ale dáme si živě Olomouc, protože to je třetí, to bude dobrý zápas. Pak si dáme ještě Bohemku živě a pak mimo záznam ještě dorazím tady tu Mladou Boleslav, ta je 14. Zase vám ukážu góly. Takže dneska v této epizodě ukončíme základní část Fortuna ligy. Bohužel špatná zpráva, v tom zápase s Teplicemi se nám zranil Tomáš Švančora. Bude nám chybět 2 až 3 týdny, tak se pojďme podívat na výsledek toho zápasu. Vyhráli jsme 1-0 díky gólu Adama Karabce, který vidíte právě teď. Bohužel jinak to byl takový festival trefených tyčí, spíš jsme trefovali tyčky, ale naštěstí jsme tedy zvítězili. Dobrý mač od Lukáše Haraslína nebo Tomáše Vaclíka, Hejera a samozřejmě Karabce. Bohužel tedy Tomáš Švančara 6,6, nic moc a navíc ještě zranění. Tomáš Švančara jakožto největší contender pro cenu Player of the Year v rámci České ligy, takže pro Tomáše Švančaru skvělá příležitost si vyhrát nějakou individuální cenu. Další skvělá zpráva, Martin Eriksen se nám vrací pomalu a jistě do plného tréninku, což je skvělé. A špatná zpráva je, že došlo k nějakému menšímu zranění v tréninku Michala Sáčka, ale 1 až 2 dny, to znamená, že do zápasu by měl být připraven. Slávie prohrála s Baníkem 2-0, takže je to trochu přiblížilo ten Baník, už je to mezi nimi jen na 7 bodů, tak uvidíme, jak si povedeme my. A je to tady zápas nahané v sestavě Olomouce, například Matěj Vidra nebo Mojmír Chytil, který tady v našem vesmíru nikam ještě nepřestoupil. Za nás třeba Uroš Spajíč, Eno Kvatenk,
a na hrotu díky zranění Čvančary samozřejmě Jan Kuchta. Labiat s Navrátilem kombinuje, Navrátil se žene do obrany Sparty, posouvá a tam to, velmi špatný odkop a je tam tyčka. Velké zmatky v obraně Sparty, ale naštěstí se ubránila Kuchta. Kuchta rozjede akci, bude kombinovat s Kvatengem. Kvateng posílá na Krapce, ale tento musí zamířit příště lépe. Sedlák přesouvá balon až na Chvátala. Chvátal je tam úplně volný. Posune balon na Navrátila. Heyer tam hodil sklus, ale asi to bylo čisté. Vacík zasahoval. Sadílek. Bohužel naše obrana opravdu v tomto zápase vůbec neválí. Spajč se rozhoduje, komu nahraje. Sadílek. Kasper Heyer. Heyer obchází hráče. Výborně, Kasper Heyer. Sadílek dlouhý balon, ale tam bude Chvátal a udělal chybu, Kuchta se dostal k tomu balonu a vedeme šťastně 1-0. Bohužel chyba olomouckých vede k jejich prohrávání, aspoň v tuhle tu chvíli. Kuchta to tam píchnul před Macíkem a vedeme 1-0. Naše dominance bez Tomáše Čvančary není taková, je to znát, že nám bez něj dochází dech, ale tady se skvěle Kuchta zorientoval a dává na 1-0. Karabec, Sadílek, Minči si zpracoval, posune na nabíhajícího Jankta, Jank to versus Macík a nedává gol, bohužel trefil to vedle. A 1-0 i zápas končí, opravdu na šance skoupí mač. Za nás samozřejmě dobrý výkon Tomáš Vaclík, který udržel nulu, je to best performer. Kvateng 7,3, velmi dobré, Krejčí, Serencen, Spajič, Kuchta samozřejmě. Důležité vítězství. Udělali jsme nový rekord v rámci Fortuna ligy. Máme 17 vítězství v řadě, což se ještě nepovedlo. Máme tu jednání s Jakubem Jangtem o tom, že by se prodloužilo jeho hostování. Bohužel ale nebyl jsem schopný najít schodu s Getafe, který mu chce dát šanci v základu. Takže bych chtěl opravdu hodně peňauzí. Já tady nejsem schopný nabídnout v podstatě jako nic víc než tohle. 2,5 milionu měsíčně se můžu podílet na tom platu. Dal jsem tady nějakou možnost případného odkupu za 275 milionů korun, což je také dost. Jakub jako sám nemá úplně velký zájem v tom pokračovat v tom hostování tady, chce se asi vrátit do La Ligy, takže tím pádem je hotovo a Jakub Jankto by se měl po sezóně vrátit do Getafe. Máme tu meeting s týmem, kde jim jasně vysvětlím, že očekávám, že vyhrajeme titul, že v tuto chvíli už nic jiného očekávat nejde. Lukáš Sadílek říká, že titul je náš a nikdo nám ho nevezme. Tak to je skvělé, já jsem rád za takovouhle reakci a můžeme jít do dalších zápasů. A máme tu další match, tentokrát proti Bohemce v takovém malém pražském derby. Hrajeme na Letné, vypadá to, že se dostavil opravdu velké množství fanoušků. Drchal samozřejmě nemůže nastoupit proti nám, takže v útoku Necit a Puškáč. Heyer zahrává rohový kop, pálí a Necit. Lavičková, Lukáš Sadílek, střela z dálky, ale je to nad. S další šancí se žene Sparta, Karabec, přesouvá balón ke Kuchtovi, který samozřejmě hlavičku nevyhrál, Petr Hronek, Křapka nakopává dopředu, tam bude Martin Vitík, Heyer, Vitík v klidu, v pohodě, zakombinuje se Sadílkem, Serencen taktéž není nějak extra napadán. Ivi López posouvá dlouhý balon na Kuchtu. Kuchta se dostal do pokutového území, ale ještě podržel balon Heyer, ale zase nad. Křapka se dostal tu míči Morávek. Morávek nakopává dopředu. Serencen, Ivi López. López bude asi muset jít sám, protože tam nikoho moc nemá. Takže López vrací teď Winheimovi. Serencen, Krejčí dlouhý bal na nabíhajícího Lopéze. López pálí, nebo centruje, těžko říct, Krabez hlavičku a tam je Valeš.
Krabec. Krabec rozjíždí další akci, opět skvělý lob na Kuchtu a Kuchta trefuje tyčku a Valeš, Kuchta, Hulka, nevím. Není to gól, to je to podstatný. Není to gól, nepovedlo se střelit gól. Sprheyer rozhraje v závěru prvního poločasu s Vitíkem, Sørensen, Krejčí. Musí se obtočit sám, skvěle, Lopez. Lopez dává na Vinhajma. Vinhajm potáhá balón, pošle ještě Lopezovi. Lopez bude centrovat pravděpodobně. Ne, dal to na Krejčího. Krejčí bude střílet a dává skvělý gól. Ladislav Krejčí otevírá skóre. Bohužel Bohemians nebyli jen tak k průchodu během tohohle poločasu, ale Ladislavu Krejčímu se to povedlo propálit úplně všechno. Vedeme 1-0, tady si skvěle vedl Lopez, který vůbec nebyl atakován, Krejčí si to hodil na levačku a bang, Krejčí a nazdar. Celý první poločas byl jenom o nás, jak vidíte, XG, prostě my, oni nevystřelili ani na bránu, ani vůbec, katastrofický zatím Jan Kuchta, tak uvidíme, jak to bude v druhé půli. Necit obran s Dílkem, skvělé, Krabec. Krejčí nakopává dopředu na nabíhajícího Haraslína, ale Haraslín se nejspíš k tomu míči nedostane. Je tam Hulka. Hulka to hodí na Valeše. Valeš pod tlakem odkopává. A tady je Vitík, skvělé, Sadílek. Sadílek rychle přenesl na Krabce, Krabec si míč pustil, střílí a Valeš chytá. Roh pro Spartu, Kasperheyer. Na hřišti už je Tomáš Čvančara, který se vrací po zranění. Takže Kasperheyer a uvidíme, jestli ho najde. Našel Krejčího a je to další gól Ladislava Krejčího v tomto zápase, třetí v sezóně. Nevadí, když nenajdeš Čvančaru, stačí najít Krejčího. Takže skvěle, tohle je zápas LK37. Ladislav Krejčí. Heyer, víme, že umí skvěle kopat ty rohy. Krejčí si tady našel ten volný prostor a skvěle zavěsil. A konec zápasu, vyhráme 2-0. Bohemka nás neohrozila ani jednou nevystřelila. My jsme měli 29 střel, 7 na bránu, dali jsme 2 góly, což je možná málo. Krejčí hodnocení 9,3, Heyer 7,8, Haraslín 8, takže naprosto skvělý. Hráč kola Ladislav Krejčí, samozřejmě Kasperheyer. Bohužel nevím, proč je tady i pan Krmenčík, to je naprostý hnus, ale třeba i Mick van Buren, anebo Matěj Vidra. Ještě vám samozřejmě dlužím výsledek s Mladou Boleslaví, hráli jsme 1-0 díky gólu Tomáše Čvančary, klasický takový ten hack. Heyer, Čvančara při rohu, takže jsme zvítězili 1-0. Těch gólů jsme určitě měli dát víc, těch šancí vlastně střel na bránu 8, XG 1,6. Měli jsme být asi kliničtější, Sørensen 7,6 hodnocení, Čvančara 7,5, celkově ten zápas jsme měli pod kontrolou. A tímto mačem nám končí dnešní epizoda i základní část Fortuna ligy. Vyhráli jsme ji stylem, že jsme neprohráli ani jednou. Ani jedinkrát jsme neprohráli za celou základní část. Ty poslední mače jsme nedostali ani gól. Bohužel vypadli jsme s tím PSV, to je taková trošičku kaňka 3-0, takový nepěkný výsledek, nicméně v lize jsme byli dál dominantní i bez Tomáše Čvančary, se nám povedlo vždycky to nějak ukopat. A teď nás čeká nadstavba, začneme proti Slavii Praha a pak tam máme Olomouc, Jablonec, Baník Ostrava nebo Slovácko. Ano, žádná Plzeň, vzhledem k tomu, jak příšernou sezonu Plzeň měla, tak Plzeň se nekoná. V příští epizodě tedy dorazíme celou sezónu a nepochybně budeme slavit titul. Pokud se vám epizoda líbila, dejte like, pokud jste tu nový, zvažte odběr a do příště se mějte. Čau.